Tak a teď už si ukážem, jak to má vypadat správně. Tak je konečná, pane. Konečná, vystupujem. Konečná, tak vystoupíte nebo ne? No tak pojďte, já vás nebudem servát snad. Je konečná, tak vystupujem. No vystupujem, tak buď vystoupíte nebo voláme policii. Teď už... No tak vystupte. Jinak vysílačkou volám. Já se tady nebudu rvát, já nemám volné ruce, jak vidíte. No tak vystoupíte nebo ne? Ještě se chovám slušně. V zeleném údolí, takže buď vystoupíte nebo volám policii. Tak dělejte. No, ale já už ztrácím nervy. Ještě se mírním zatím. Zatím jsem byl hodnej. Ne, já se chovám slušně, jak vidíte, chovám se slušně. Nechal jsem vás tady celou tu a teď je konečná, už mám odjíždět, takže vystupujem. Vystupujem. Já bohužel nemám kompetenci na městskou policii, takže vystupujem. Ale jako rád jsem vás poznal, ale bohužel já s tím nic neudělám. Aspoň jste se vyspal 2 hodiny, už jste tady 2 hodiny. No to uteklo rychle ten čas a já už jedu do depa. Tam asi nechcete jet. Tak se mějte hezky, rád jsem vás poznal. Nic tady nemáte už, no, sedačka, nic, já děťo, ale je konečná, tak vystupujem. No, tak dobrý zas už. Já vím, chcete se, a já opravdu musím jet. No, hlavně neupadněte. Tak, mějte se na skle. Nic se vám nestalo? No a vidíte, je to tady, jo. Je to dobrý, nic se vám nestalo? Tak hlavně někam si lehněte, protože opravdu aspoň vidíte, jak ten život je, no, dobrý. Takže nic se vám nestalo. No, tak tady všem lidem ukážeme, jaký máme život, ale bohužel já musím jít, tak se mějte na shledanou a kdyby vám něco bylo, tak zavolejte, když tak si záchranku, ale vypadá to, že jste dobrý. Takže nic vám není, krev vám neteče, dobrý. Jste v pohodě. Jo, dobrý, jasný, tak já vám pomůžu stát, pro boha, pojďte, já vám pomůžu stát. Ne. Jo, já vám chci pomoct, kurva chlape, pojďte. Vy jste snad kurva chlap, ne? Zvedněte se trochu, nebo dobrý, jak tady ležte, ale já jedu. Mějte se a na skle. No, dobrou noc. Tak tady to vidíte, jo. Co my tady prožíváme, ale já jsem rád, aspoň jsme to viděli, nasrálo.